Takže ahoj všichni! Ahoj všichni, my jsme se rozhodli natočit tohleto video, který se vám určitě bude moc líbit, takže ahoj všichni zase. Počkej, já jsem potřebu. Mě se rozmazala řasenka. Do piči. Jo. Jo. Otevře a už si píš hraje. A hraje rádio. S otevřenýma dveřma hraje rádio. Pojedeme takhle. A už se to zase v prdeli. Problém s rádiem jsme rázně vyřešili. Jednáme auto. Tady mi to něco připomíná. Pokud chcete vidět video, jak jsme byli na zámku ve Žledech, což je taky docela sranda, tak se podívejte na můj kanál, je to název Jak jsme jeli na zámek. Jsem docela ráda, že jsi dal tu Nikči otázku. Jo? Jo, tak super. Tu druhou vůbec nevěděla, jako kdy to. No to je jasný, no, to je nejhorší věc, ty vole, zvát lidi nám představit. No, ale dáš to mě. Já si to pítí. Jo, děkán. A kytaru dáme do kufru. Tak jak to, ne? Jak tam jeli těma serpentínama, ten Karel, nebo ten nějak, víš, se z toho poblil, mladý Suchánek. No. Karle, vydrž, celý svět na tebe hledí. Tak to bude dneska Anička. Takže tady mladý Karel. Ale říkali Karle, ale. Ne, Adam. Ne, Adam. Já jsem si říkal Adam, ale všichni říkali Karle. Aničce říkali Karle. A my, jako správní reportéři bulváru, to chceme vysvětlit. Karle. Prostě moje segra byla v devíce a má debilní spolužáky, tak mi říkali Karle, protože jsem byla plešatá, víš. Tamhle už to vypadá krásně. Nejeli jsme tudy už? Asi jo. A ještě asi dvakrát pojedeme. Senďa, řekni něco chytrýho! Chleba Hermadur. Senďo, sděl nám své pocity z té vejšky. Tyhle, bylo to hrozně moc náročné, ale bylo to super. Každému bych to přál, ale bolí mě hrozně nohy. Tak, jak jste si jistě mohli všimnout, milí sportovní fanoušci, nyní přichází do módy horolezectví. A on už tam zatím vylez. A taky bungee jumping. A to ještě pojď nahoru vylez. Yes! Geronimo! Tak, Filipe, sděl nám své pocity. Byl to krásný výhled, ale trochu bolel pád. Co dělá ten Bernard? Ale si myslím, že to fajn. Ano? Můžeš počkat? Vicky, jak jsi se dnes probudil, jak jsi se probudil do dnešního dne? Krvavě, bylo to až na madraci. Vicky krámuje. Já krámuju. Já ne. Já taky ne. Taky ne. Já teda taky ne. Cendio? Přiznej se. Já. Počkej, hele, já už si musím. Já už kdo mlčí, ten souhlasí. Ne. Haló, jedeš s náma vlakem? Ne. A proč ne? Ten tanec byl mezi náma. A těch to vyšlo. Můj pek. Ani, jaké máš pocity z dnešních dvou představení? No, já si myslím, že to bylo super. Já si myslím, že jsme i hráli jako dobře a myslím si, že se to i jako divákům líbilo, jako bylo jich dost, jako co si budem. Takže to překrášlo, počkej ještě jedno. Pro televizneva Karol Říšek. A to se mi platí. Tak Cendio, kolik jsi jich trefil? No všechny samozřejmě, že ano. Samozřejmě. A kolik uděláš kliků? No jakož to, že mám takhle zlomenou ruku, no ale udělám všechny, že jo, samozřejmě, všechny, úplně všechny. Až kopneš do tý bedny, jak se to dělává, do krku mi zůstane jen dírka mrňavá. Jenom dírka mrňavá a k smrti jenom krok, mám to smutnej konec a whisky ani lok.
Tak nyní vám natočíme tutoriál, což znamená návod, jak se správně kelímkem pozadu trefit do koše. No, tak, tady máš kelímek. Vicky potřebuje asistenta. Ono, házej. Teď! Takže takhle nějak, ty vole. To z toho vybříkaný, že jsme se trefili, ty vole. Máma. Kdyby to viděla máma. Tak hele, mně se jednou stala taková nehoda, teď musím mluvit na vás, protože tam mluví ty vrtulníky, no. Mně se jednou stala taková nehoda. Já jsem hodil propisku a ona se různě odrážela, pak na klávesnici napsala porno a dala enter. A jako, já jsem jako neviděl, co mám dělat, ne? Sim.